Takže čau ty lidi, jmenuji se Gilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Jsme zase na U11, kde máme třetí den teď aktuálně. A my se tady teď pokusíme o to udělat co nejvíc levelů. Mám na to nějakých 100 minut, takže doufám, že to tady poběží jak po másle. A jdem rovnou na to, nebudu to držovat, protože tady máme ohnivýho elementála, u kterého jsme naposled skončili. Já jsem tady udělal pár podzemí a já se ještě podívám teda. Jak to vypadá s těma dalšíma po něm? No, teď máme 4,40 máme na něj a dojdeme až k vulkanickému duchovi, který ho nedáme. Každopádně toho nepotřebujeme, protože máme 91 level a tohle by nám všechno mělo dát. Já tady jenom... Já to prodám. Já jsem to věděl, že mi padne nějaký dobrý, co potřebuju. Tak, takhle. Tak, to by bylo a jdeme na něj. 4,4%, jo, dobrý. Mělo by nám to dát, 95 by nám ty dvě podzemka měly dát. Oh yeah. Tenhle by nám měl dát tu 95. Jestli nebudu nasranej. Myslím, že by to mělo dát určitě. Hele kamaráde, já do tebe pustím enter. Dobrý, nám to 95, 94 jenom. Dobrý, no. Tak ale to vemem, na jeden úkol to vemem a pak už vlastně nepotřebujeme úkoly, takže... Čekej. Jo, dobrý. Jinak mám docela dobrý album, teda musím se pochválit. Pochopitelně. Nikdo mě to za mě neudělal, takže se pochválím sám. A já jsem zvědavý, jestli to splním. Ty vole. Dobrý, to beru. Tak jo. Hej. Uvědomte si lidi, že já potřebuju splnit tohle. Nedá mi to, ty vole. Už teď to nesplním. No tak já vemu tohle ještě. Ale dostanu 22 bodů, ale nesplním to, takže to vemu radši tohle, tak, dobré. Blbost prostě. Myslím se, že to nedá toho šmoulu. Tak co? 20, dobré. Akorát to vyšlo. Level a klíč, je tam. Oh yeah, děkujeme. Tak a jdem pokračovat. Já se podívám, jak to tady teď popadá všechno. Chrám zamrzlé krve. Zbývající. Ty vole mrázokodýl, co to do píči je? No hele, 4 bysme měli dát. 4 bysme měli dát, Diety má 30%. Černý fantom má nějakých 21. Dobré. A drak chladu, to už bude těžší, no. To už bude těžší, tady máme nějaký 3,38. Možná bychom mohli i povyměnit nějaký věci. Každopádně 105 100% potřebuji udělat před půlnocí. Uhledím si mobil a naklikám nějaký statiny dřív teda. Jinak musím teda říct, že autismu je pěkně vyčuraný hajzl. Hajzl jeden. Asi mu zařídím kickovou mě na S35. Jsem to na toho hajzlíka, jo. Prostě po nás tady chtěl jako bonusy. Proč já mám 10,9, hej.
Jo, fakt jsem dal 10-9. Jo, protože, a koukej to na něj, on má 6-7, protože Zouzi to tady vole vyjel na 51. Hajzlík jeden, vole vyčuranej, tak. Máš to ty. Kahuner jeden. Tak a já tady projedu všechno. Co tady máme, 90-ky. Tady máme 70, no tak rukavice určitě, brnko taky. Možná zbraně, já nevím kolik padá, 197, ale to je docela dobrá. O, dobrý, už padá 240. Pásek. Pásek, 93 na vše, what the fuck. A my už vlastně můžeme brát i bez soketu. Ale nechci na vše. Oh, 242, beru. Tohle prodám. A ta hra nějak nechápe, že mám jako epic event. Ale helma. 93. Máme si se na 300 ty, ale... Další zbraň, dítě, jo, pojď. Více zbraní potřebujeme. Ale moje nejblbější zbraňky je Lomatic. Čeká, já se to tady pustím, abych to viděl i na levý straně. Sedeš mě, ty vole. Proč nepadá nic? Prostě furt někdo píše, ty vole. Haló. Mohl by začít padat ty epiky, ty vole. Všechno bez soketu a na všechno. Ty vole, zase rukavice bez soketu. A na všechno. To jdi do prdele, ty píčo. No jasně. Jdi do hajzlu s těma skurvenýma vyjebanýma rukavicema, ty vole. Stejný rukavice, furt dokola. Zase na všechno. Neumím nic jiného, než házet věci, že na všechno bez soketu. Já si tam soketu dělám, ale hodně co na 300 ty. To není normální, ty vole. To bude házet, dokud to nekoupím prostě, jo. Ty to hodí ty rukavice, ne? Ty hnusný, skurvený. Jako za 300 hub ani jeden epic, já si ze mě prdel, že? Hochu, tak co to je za epic event? Co to je za epic event? Na všechny prachy, ty vole, helma. Nevěřím, něco mi padlo. Tam hodíme tohle. Tohle zatím nechám. Rukavice, beru. Dělat zásuvku na drahokám. Co tady máme za gemy? Taky nic moc, ale lepší než hovno. Jasně. Zbraň se soketem 200 pare na vše. Má už rovnou teda soket a stojí 21 000 goldů. A je na vše. To se bude hodit. A ten rozptyl, to je lepší než kilometrik normálně. Já ji vemu, hodíme tam tuhle. A tuhle prodám. Tak, teď si podívám, jaký mám šance. Protože jsme se trošičku víc vylepšili. Epic event teda zatím těžbě zbída a hrůza. A už máme 15% a na buse máme 3,07. 15, 13, 7, takže až po mimozemce v pohodě. Až po mimozemce v pohodě, pak tam končí sranda zase. Jo. Se podíváme na těch 15%, 97, tady máme 13, sněžný lev, ty vole. Odělové, 99 level. Oh yeah, demonický portál, díky, nechci. Tak, tady máme nějakých 7.
A to je všechno. Pak už jako je konec. Pak je mimozemec 034, tak tam budu muset to jako obnovit všechny itemy. Dobré, stovka. Stovka. Ty dáme toho bose, nemám místo, nedáme bose. Rukavice prodat. Vypadla nová zbraň, jo, koukám. Prodat. Tak, tady dáme bose, z něj měl padnout epic. 3% je dost. Pojď epic nějaký, který jako potřebuju. 102 level. Pásek. Tenhle pásek. Hoši, tenhle pásek. Mi už padnul asi 18krát. Takže prodej. A jdem. Jdem hledat. Já se přes to mimozemce potřebuju dostat. Brnko, to potřebujeme 100%. Dobré. Rovnou budu tady ty věci prodávat. Další brnko, děkuju. Tady už potřebuji jenom boty, chlapče. Boty a pásek vlastně. No ten pásek je hodně starý. Helma, dík, tu už mám. Ty vole, ale tohle jakože o 12 statů lepší, o dost lepší armor. Vememe jí. Prodám. Najdu pak gemy. Další helma. Boty pásek. Tohle zbraň je docela dobrá. A zbraň zatím nepotřebuji měnit. 12 rozdíl je. Není úplně moc velký rozdíl. Boty pásek, brnko, helma, bot, rukavice, boty, helma, rukavice, boty, pásek. Pásek na 3 staty, berem. Ještě bodky, když ty zatím asi klidně můžu obětovat. Aha, rovnou pásek se soketem, 12,45. 128 statů, berem. Tak, tenhle pásek jsem přišel bohužel jenom o houby, ale to se nedá nic dělat. Obojí prodám a já jdu teď vytěžit gemy, nějaký malý sračky zase, jasně, červený a modrý, zelený ještě jsem zapomněl. Tak, ukáž chlapče mimozemce. Doufám, že tam je tak 0,8. Aspoň 0,8 a budu rád. 2,67. Dobrá. A za ním už bych mohl dát, ne? Všechny ty hajzlíky. A úplně všechny ne, protože tam je ještě smrtka, nebo co to tam je. Jinosvěťák. Dobrý, ale za ním dáme jak draka šílenství, tak pološerýho mimozemštěna. Tak. No jo, ale potřebujeme 110 level. To nám 110 nedá, ale aspoň 105. Na správce arény. Na jinosvěťáka 0,00. Je celý 63, ty vole. Já se to s ním seru, ty vole. Vůbec se mi nechce spát. Můžeš umřít, prosím. No je nesmrtelná teta, hej, nesmrtelná teta. Už mám.
Prsten, no nejlépe prsten. Ale ne za 123 tisíc goldů, zase jako jsem nevykradl banku. Příveš na všechno neberu. Čím to je přijde náhrdelník, já vám říkám, že přijde náhrdelník teď. Ty přijde prsten na vše. No a 300, ty dobrá. Dobrý. Tak. A problém je, že potřebuji dva žlutý. To je jako největší problém toho. Co? A vyhrá jeden růžový, ne? Ne, potřebuji dva žlutý. Modrý už jsou na scéně. Už jsou na scéně. Ach jo. Dobrý den, půjdou žlutý ven, ty píčo, ty píčo. To není možný. Zelený teď. Je takhle. To není možný přece, ty vole. Ona je neděle, že? Tam sedí zase ten opičák, ty vole, mačka enter, vole. Teď ho nahajzlo, rychle, šel na záchod, ty vole, dělej, rychle, dej ho tam. Až se ten jeden vytěž, rychle, je na záchodě. Rychle. On to za ně vzal jiný opičák. Ještě jeden růžový, ano, má, to smažu. No má to smažu. Jestli mi padne teď růžový dřív než žlutý, tak to má smažu, tu postavu. Z jiných normál, ty vole. Takže ten vymozeme, co aspoň padne. Kolik má on základního statu? 3200? Já chci jenom vědět, kolik mám na něj šanci teď, s těma novýma itemama. 2,63 jsem měl, jo? A já se tady s ním seru, ty vole. Vždycky až když to obrátíte, ty vole, tak to začne fungovat. 8.13, jo, na něj. A na toho obratňáka potom po něm je 4.09. Dobrý, já vím. Nabídky, chci rychlostní. Ty vole, mě napadlo rychlostní, děláš si prdel, no tak tohle, no. Bohužel. Víte, co je problém? Že byl to chyplnej, ale větší problém je tamto, že já dám 107. A já pak potřebuji dát toho jiného svěťáka. Abych se dostal na 110. Že tohle mi dá 107, že jo? 4%. Možná. No, 107. Dobrý no, tak tady se zatím rozloučíme s tímhle videem a já to tady promyslím, jak to uděláme. Takže zatím děkuju, mějte se krásně, kupte si člena, abyste viděli všechny ty videjka naraz. Takže ahoj, čau.